Já vás vítám, děkuji, že se díváte. Pokračujeme našem japonské dobrodružství. Ráno jsme začali kvalitní hotelovou snídaní, musím říct, že klíčky byly fakt dobrý. A potom jsme vyrazili na vlakový nádraží. Tam mě překvapilo, že jsem tam viděl takovýhle telefon, protože u nás by měl dávno utržený sluchátko. Tady jasně vidět, že vandalismus je tam strašně nízký. Pak jsem se ještě fotil u tohle robota, mě se strašně moc líbilo, mám rád tyhle ty věci. Je krásný, že to je na každém kroku tam. A poté jsme se vlakem vydali do vulkánského Owakudani. Jakmile vystoupíte z vlaku, vydáte se ledovkou směrem k vrcholu hory. Musím říct, že tady se potvrzuje, že někdy cesta je cíl. Z ledovky vidíte nádherný scenérie přírody. Když tedy nemáte smůlu jako já, protože kdykoliv já chtěl se otočit, tak se objevil strom. Do dalšího videa vám nebudu mluvit, abyste si užili cestu, tak jak jsme si ji užili my, s autentickými zvuky. Tady máme malou zastávku, kde jsme si mohli odpočinout, nasvědčit se a udělat si pár fotek majestátních hor. My jsme tam konečně ochutnali japonskou specialitu názvem Taiyaki. Je to tradiční japonské pečivo, které je často plněné sladkou náplní, jako anko, sladká červená fazole, čokoláda nebo vanilka. Je to velice dobré, je to všude přístupný, koupíte se na každém rohu a nám to strašně moc chutnalo. Poté jsme přestoupili na další lanovku a vyrazili dál. Všechno, co vidíte, je součástí parku Hakone. Stejně jako lanovka, vulkanické sežičité prameny, jezero nebo hora Fuji. Tady jsme ještě neviděli, co nás nahoře úplně čeká. Tady si ještě užíváme krásný výhled, přírodu a za chvilku jsme začali cítit něco divného. Hora Hakone je stále aktivní vulkán. Proto zde můžete vidět výtrysky páry a plyny, které vychází ze země. Oblast je známá svými střídovými prameny, které vytváří charakteristický zápach a barevné usazeniny. Některé z těchto pramenů jsou tak horké, že se v nich dá uvařit i vajíčko. A nejvíc vám utkví ten strašlivý smrad. Pro nás, brácho, to byl úžasný zážitek, že kdy se vám podaří stát na vrcholu sopky. Musím říct, že samotně mě překvapilo, jak strašně mi tam ta příroda a to okolí zaujalo. Ono si říkáte, tam bude jenom síra, kameny a nic jiného, to projdu, rozhodně se po okolí podal, ale přitom ten pohled je úplně úžasný. A na ten zápach síry si za chvilku zvyknete. My jsme se tady s bráchou udělali pár fotek, pozlídli jsme se po okolí a už jsme vyráželi k našemu vytouženému cíli. Protože na téhle hoře můžete ochutnat místní specialitu jménem černé vejce, což je vajíčko vařené v sežičité vodě. Říká se, že pokud to sníte, prodlouží vám to život o 7 let. Zajímalo by mě, že jestli jich sníte víc, jestli se to bude sčítat. První, co jsme objevili, bylo něco úplně jiného. Putakuro. Tato buchta nám hodně připomínala zadek prasátka. Už potom bylo pálivé mleté masíčko. Musím říct, že tohle nás překvapilo hodně moc. Tak kousaj, ty točí. Jak se to jmenuje? Butakuro. Butakuro. Tak co? Nevím. Proč mi nevím? Je to dobrý moment. 50%. 50% dáváme, když nemůžeme odhadnout, jestli nám to chutná nebo ne. Ale často jsme tam říkali, že je to zvláštní. Zvláštní bylo v Japonsku v podstatě každý druhý jídlo, který jsme ochutnali, protože jsme neuměli přiřadit tomu, co na to máme říct. A tady už máme černé vejce. Musím přiznat, že nás to s bráchou trošku zklamalo. Představili jsme si pod tím trošku víc, protože černá je ta skořápka. Uvnitř je obyčejný vařený vejce. Existuje teorie, že vajíčka byla vařena horníky v horských pramenech, aby získali více energie a vytrvalosti. Proto možná se potom začalo říkat, že vám prodlouží život. Po vydatné svačince jsme se tedy ještě porozhledli po okolí. A já vám se dám ještě jedno video, do kterého nebudu mluvit, abyste slyšeli, co jsme tam slyšeli my.
Jesus. Teď už je ale čas se s tímto místem rozloučit, protože nás čeká plavba pirátskou lodí po jezeře. Nejdřív ale musíme sjet lanovku dolů, pokochat se ještě naposled okolím a pak si zajdeme na dobré jídlo. Je úžasný, že i když bylo tak zataženo, tam bylo tak krásně. A tady už jsme v japonské restauraci. Čas na oběd! Musím říct, že bylo absolutně geniální, že oni pod těma stolema měli vlastně díru, takže vy jste u toho stolu seděli jako Evropan, ale z dálky vypadalo, že tam sedíte v tureckém sedu. Upřímně musím přiznat, už si nevím, jak se jmenovalo, co jsme se dávali, a byla to smažená ryba v čestíčku s rýží a k tomu smažená paprika. To mice růžový je zázvor. Japonsku se jí všechno hůlkama a pozor, příbor tam neseženete. Celkově to jídlo bylo strašně moc dobrý, ale na můj vkus to bylo celku dost mastný. Tak vidíte, jak brácha je úlkama jako profík. Až mě samotného překvapilo, že já jsem to spíš napichoval jako nožem. Ale pak přišla ryba a to už bylo zajímavější. Jsi profík. Tak nic, dojedli jsme, odcházíme. Dobře, tak. Tak fakt, jestli se to má teda nemá čas? Posílení kvalitním jídlem jsme se vydali k naší lodi, aby jsme přepluli jezero a Shinoko. Jak vidíte, loď je krásně zpracovaná, je velice luxusní, buď můžete sedět vevnitř, na pohodlnej sedečkách jeho autobuse a kochat se okolím skrz okna, a nebo můžete jít na palubu, kde je teda sakra velká zima, a užít si plavbu jako skutečný námořník. V létě to určitě o ničem jiným, ale jak vidíte, my tam měli zrovna zatažíno, pěkně tam foukalo, a tak jsme si tu plavbu naprosto užili. Díky plavbě lodí máte úžasný výhled na okolní krajinu a přírodní památky. Můžete zahlédnout i horu Fuji, pokud nemáte zataženo jako my. Tady jsme uvnitř. Jak vidíte, měli jste krásný výhled, pokud jste dostali pod palubí. Bylo tam i teplo, ale my jsme samozřejmě vyrazili vzhůru. Zimní se fotky nemáme, tam bylo strašně moc lidí, takže jsme je nechtěli fotit. Ale nebojte, máme spoustu fotek a videí z paluby. Tady jsme nahoře. Brácha podcenil počasí, on měl mikinu, ono tam bylo strašně hezky v Japonsku celý dobu. Ale tady už bylo chladno, já měl aspoň vestu, ale on jak měl tu mikinu jenom, tak mu byla strašlivá zima. Bylo zajímavé, že jste si koupili vstupenku, ale abyste se dostal napříč, tak jste museli mít VIP, takže my jsme se dostali do půlky lodi a dál už jsme nemohli. Ale musím říct, že za nás to tačilo, ten výhled byl stejně nádherný. Brácha mi hned na začátku poradil, že když točíte na mobil na lodi, není dobrý ten mobil strkat z té paluby dál, ale držet ho u sebe, aby když vám spadnul, tak vám spadnul na palubu a ne do té vody, kde už ho jako nenajdete. Opakoval mi to tam myslím 3x, protože já automaticky při natáčení stál vždycky na kraji toho zábradlí s rukama vystrčenýma do dálky a točil. Jsme říkali, kolik mobilů je asi na dně toho jezera. Já bych řekl, že hodně. Samotné jezero má bohatou historii. Vzniklo před více než 1000 let. Jako výsledek sopečné činnosti v regionu Hakone jedná se o kalderu, což je oblast, která vznikla po výbuchu sopky a následném kolapsu kráteru. V minulosti sloužil jako důležitý dopravní koridor pro obchodní lodě a byl důležitou součástí historické cesty Tokaido, která spojovala Edo, dnešní Tokio a Kyoto. První záznamy o jezeře jsou datovány mezi roky 794 až 1185. Musím si znát, že bych tam chtěl podívat ještě jednou a vidět, jak to tam vypadá, když je krásně. To musí být tak úchvatný pohled. Ach, Japonsko, ty země nádherná. Pak
Jak se tomu říkáš? Na jezeře se tradičně použije dřevěné lodě nazývané jakatabune, které slouží jako prostředek dopravy pro obchodníky cestující. Nejsou spíše využívány jako turistická atrakce. Já musím za nás říct, že cestou jsme neviděli ani jednu. Teď netračí brácha, užívá si krajinu a okolí a za chvilku bych to nebyl já, kdybych mu tam opět do toho nevlez. Ano. Měl ze mě hroznou radost. Tady vidíte záběr na celou loď a tamhle vepředu je to místo, kam jsme nemohli, protože jsme měli obyčejný stupenky a ne VIP. Musím mít hrozně hezký pohled, ale musím říct, že nám to stačilo. Jako napadlo nás, že jsme se mohli postavit napříč a říct, Jacku, já letím! Ale usoudili jsme, že hrát si na Titanic není na lodi nejlepší nápad. Tady bylo vtipný, že když loď zastavila a půlka z nás vystoupila, tak naše průvodkyně, ne zpátky, ještě jednu zastávku. Pak se rozhlídla a říká, ne, všichni ven, jsme na místě. Takže jsme s těma, co se vrátili zpátky, zase rychle opouštěli všichni loď. My jsme se tam tak nasmáli s ní. Jakmile jsme opustili loď, vydali jsme se k plavoucí bráně Torí. Což je zdejší turistická atrakce nádherným výhledem jezero. Všude bylo opět nádherně čisto, žádný nepořádek, žádný odpadky. Z tohohle bychom si od Japonců měli vzít příklad. Viděli jsme taky spoustu rybářů, kteří tam muškazili. To nejvíc zaujalo bráchu, protože on je vášnivý rybář. A zkoumal, na co tam chytají a co. My ostatní jsme zatím smělé pokračovali dál. Přešli jsme malý dřevěný most a dostali jsme se až v plovoucí bráně. Výhled to byl nádherný, ale taky bylo úžasné, že to bylo neskutečné množství lidí, kteří se tam fotili. Takže v podstatě jste neměli šanci udělat tam hezkou fotku. A jen tak jsme se tam fotili a pak jsme pokračovali ke svatyni Hakone. Toto jsme viděli spoustu krásných památek a taky jsme si všimli, že na okolních stromech jsou provazy. Jedná se o praktiku nazývanou Shimenawa. Je to symbol, který se používá v šintoistické víře. Jedná se o speciální lano nebo provaz, které je používáno k označení posvátných nebo duchovních míst, jako jsou svatyně, stromy nebo kamenné útvary. Symbolizuje oddělení mezi posvátným a obyčejným světem. Také slouží ochraně před zlými duchy a zlými silami. Pro mnoho Japonců má Shimenawa i hlubší význam, který odráží jejich spojení s přírodou a duchovními tradicemi. Oklopení stromů Shimenawou může být vnímáno jako vyjádření úcty k přírodě a udrží harmonii mezi ní a člověkem. Teď už se dostáváme pomalu ke svatý Hakone, tady jsme ještě dole pod ní, obdivujeme okolí a památky a za chvilku se vydáme po kamenných schodech k vrcholu, kde nás čeká ona majestátní svatyně. Ta má dlouhou historii a sahá až do období Nara, což bylo v letech 710 až 794. Byla postavena jako ochranné božstvo pro oblast Hakone a její cestovatele. Je známa svou tradiční architekturou a klidnou atmosférou. Hlavní svatyně je postavena ve stylu zvaném Shintai Tsukuri, což 100% vyslovuju blbě. Jedná se o tradiční japonský architektonický styl používaný pro svatyně. Tato je zasvěcená bohu Hakone no Mikoto. Ten je považován za ochránce oblasti Hakone a jeho cestujících. Je také spojován s božstvem vody a horskými duchy. Dřevěné cedulky, které právě vidíte, se nazývají Ema. Jsou tradiční součástí japonských svatyní a chrámů. Slouží jako médium pro psání přání a prozeb nebo poděkování božstvu. My jsme tady z bráchu všechno nadšeně prohlíželi. Hrozně se nám to líbilo, ta atmosféra je dechberoucí. Já jsem měl dokonce sebou epochu a řekl jsem si, že tady je dobrý místo na to se vyfotit a poslat to tam. A věřte tomu nebo ne, oni nás otiskli. My jsme z toho měli takovou radost, ani proč jsme to nečekali. My jsme tu fotku poslali jen tak ze srandy, nikdo se neozval, jsme počítali s tím, že tam nebudeme. A já jednou do Teska otevřu epochu a říkám, ty vado, to jsme my. A přiznávám, koupil jsem si 3. Tady máme sochy lvů, jen jsou symbolem síly a moci. Jsou často spojovány s ochranou svatých míst a posvátných prostor. Umístění sochy lvů u vchodu do svatyně má za úkol odrazit zlé síly a nepřátelé a zároveň symbolizovat moc božstva, které chrání toto posvátné místo. Jelikož se svatyně Hakone nachází na historické cestě Tokaido, která spojuje Edo a Kyoto,
hrál klíčovou roli jako posvátné místo, kde cestující mohli zastavit a pomodlit se za bezpečnou cestu. I my jsme tedy poděkovali a pomodlili se za bezpečnou cestu a vyrazili směr zpátky na hotel. Modlitba výrazně zafungovala, ačkoliv jsme nestihli první autobus, stihli jsme druhý a dorazili na nádraží. Tady se nám naše průvodkyně svěřila, že vzhledem ne úplně lehce probíhající cestě cítí zvláštní vražebný pohledy v zádech. My jsme totiž nestihli se dostat do lázní, což pro většinu z nás byl takový problém, chápali jsme, že to není úplně jednoduchý. A pak teda vyrazila směrem na vlak a bylo vtipný, že nikdo z nás ani nepohnul, koukali jsme na ní a ona si to všimla za turnikatama. A to jsme udělali jako ze srandy, my jsme si ji jako vážili a brali jsme všechno s humorem. Což ona taky, a díky ní to byla nezapomenutelná a hrozně zábavná dovolená. Mně se to kouká, moc děkuju, že nás tam provázela a že byla styčným bodem našeho cestování. Tohle je pro dnešní video všechno, já vám děkuji, že jste se dívali. Napište, co se vám z druhého dne v Japonsku líbilo nejvíc. A já se budu těšit příště. Zatím, čau.